Chtěl bych podpořit naši armádu. Zaznamenal jsem debaty ohledně rozpočtu. Naše armáda skutečně potřebuje moderní výbavu. A naše armáda nám vždycky pomohla. Kdy byly povodně, teď s chytrou karanténou, odběrné místa, zkrátka celý systém. A já chci poděkovat naší armádě, protože je pro nás strašně důležité. Tak já pevně věřím, že ty debaty ohledně naší armády skončí a že armáda dostane ten rozpočet, který si zaslouží. Protože my tu armádu skutečně potřebujeme.